Zase nic neděláš. Dej to sem. No dej to sem. I to druhý. Ale... Poledne na krku a on tady chlastá. Mazej makat, ať už to máme pod střechou. No šup, šup, šup. No a něco se žene. Tak chvátej. Ženská jedna otravná, to má práce, nic než práce furt. Hej, hospodáři. Pozdrav vám, Bůh, cizinče. Pojď dál. Jak se daří? Co ti mám povídat? Neurodilo se. Brajgl tu je, ženská je hubatá. Zase budem dřít bídu. Poslyš, mám tu něco, co by mohlo vyřešit tvé problémy. To by jako mělo být co? Kniha. Ale ne, jen takhle dárka. Tak jestli myslíš takovou, kterou má farář, tak ta nám nepomůže. Tak tuhle, tuhle pan farář určitě ruce neměl. Tahle ti splní jakékoliv přání. Říkáš, jakékoliv přání? Přesně tak, za $5 je tvá. Ale rychle, než přijde ženská. Co to mumláš? S kým to mluvíš? To máš z toho chlastu. Co to máš? No dej to sem. No, to jsem koupil od toho chlapíka. Říká, že nám přinese bohatství. Tak my nemáme co do huby. A pán si chce číst kniha. S tou tě akorát tak praštím, aby se ti rozsvítilo. Nefunguje to, že na mě pravdu, jak jsem se naletěl. Proč jsi mě zavolal? Co si žádáš? Jaké je tvé přání? Studnu! Jak si přeješ? Thank you.
Pověst již dále nehovoří o tom, zda se hospodáři podařilo ženě vše vysvětlit. Jisté však je, že studna na svém místě stojí dodnes.